Takže dobrý den všem. Já moc děkuji za pozvání. Seminář a moje téma už tady bylo představeno. Já se zkusím podívat na ten vývoj trošku z toho globálního pohledu. A sice na tom, jak vypadá současný vývoj na trhu ropy, na trhu zemního plynu, a pak zmíním ještě to, co už tady bylo opakovaně naznačeno, a sice řekněme ten význam té zelené tranzice neboli Green Dealu z hlediska nějakého vývoje cen těch primárních komodit celkově. Tak, co se můžeme podívat dál, tak jenom možná na úvod kontext, který považuji za velmi důležitý, když se bavíme o obnovitelných zdrojích a o jejich preferenci a podobně, tak si myslím, že je vhodné zmínit, že z globálního hlediska stále dominují fosilní paliva, to znamená 80% globálního energetického mixu je tvořeno fosilními palivy, uhlím, ropou a zemním plynem. Je pravda, že význam obnovitelných zdrojů v čase roste, má to docela jako významné konsekvence, o kterých už tady byla řeč, zejména z hlediska stability té soustavy a zejména z hlediska i nějakých cenových signálů krátkodobých dlouhodobí, protože ty obnovitelné zdroje bývají velmi silně dotovány. Vzhledem k tomu, že samozřejmě ta potřeba energie globálně roste, tak vlastně my neustále sice zvyšujeme ten podíl OZE, ale samozřejmě celkově ta energetická spotřeba roste také. Já jsem to přirovnala vlastně k tomu, že běžíme, abychom zůstali na místě. To vnímání nutnosti změny energetického mixu je samozřejmě v různých zemích různé. Řekněme, že víme, že minimálně Evropská unie si to dala jako jeden ze svých hlavních cílů nějakou tu vlajkovou loď. Nicméně, ale potřeba si uvědomit, že tahle ta změna je vlastně komplexní restrukturalizace ekonomiky, kde na sebe nutně naráží různá hlediska ekologické, ekonomické, sociální a politické. A to, co tady už padlo, a já to chci zdůraznit, je otázka času. Čas je tady naprosto zásadní, protože se vám třeba nějaká deklarovaná potřeba rychlé změny nutně střetává s tím, že jakmile hovoříme o primárních komoditách, jako nejenom jako ropa, zemní plyn, ale celkově o kovech nebo o zemědělských plodinách, tak prostě potřebujeme čas. A ve chvíli, kdy tlačíte lidi na pilu, to znamená, chcete tu změnu provést rychle, tak to dopadne tím, že sami sobě tu cenu zvýšíte. Už tady padlo, že pro stabilizaci energetického mixu, který je čím dál víc vázán na obnovitelné zdroje, je potřeba nějaký stabilizátor. Tento stabilizátor je obvykle zemní plyn, který má k tomu řadu vynikajících vlastností. Ještě než se podívám na ten aktuální vývoj na trhu ropy a zemního plynu, tak bych zmínila jednu zásadní věc, a to je otázka podinvestovanosti. Jo, tady skutečně platí celkově, a zase nejsou to jenom paliva, ale platí to i těch průmyslových kovech a podobně, že je potřeba uvažovat ve velmi dlouhých časových horizontech. A jakmile tady vytvoříme prostředí toho, že je nepřípustné investovat do fosilních paliv, že to je něco nemorálního, špatného a tak dále, tak se mi logicky vytváří podhoubí pro významnou podinvestovanost. Ale ve chvíli, kdy já nemám dostatečnou náhradu, nemám ji zajištěnou, nebo dokonce nemám vůbec, tak jediné, co si tím zase sám sobě způsobím, je dramatický nárůst ceny, protože se kurvá počítá dám menší množství disponibilních zdrojů. Tak, poprosím o další obrázek. Tohle graf, který vidíte, je otázka spotřeby energií podle zdroje. A když se podíváte od zdola, tak to růžový ropa, tmavě červený uhlí, další máme zemní plyn, a skutečně vidíte, že ta dominance těch dalších zdrojů, to znamená těch hlavních fosilních paliv, je naprosto drtivá. V tom světle modrý je jaderná energetika, a pak zbytek jsou ty obnovitelné zdroje. Jo, myslím si, že tohle je důležité vidět takhle jako natvrdlo nakreslené v tom globálním měřítku, aby jsme si skutečně uvědomili, že ta fosilní paliva, a tady si to zcela bez toho, jestli jste proti nebo proti, prostě tvoří základní součást našeho světa, označuje tedy prosperita toho západního světa, která byla postavená, a je to myslím něco, co bychom realisticky prostě měli brát v úvahu i samozřejmě z hlediska nějakých úvah o restrukturalizaci a zejména o jejím časovém rozprostření.
Tak, pojďme se podívat na ten trh ropy. Já vím, že asi vás bude mít zajímat zemní plyn, ale chci to alespoň malinko zmínit. Tohle je aktuální grafik toho, jak vypadá hlavní benchmark na rovném trhu, to znamená ropa Brent, která se pohybovala v pátek na 98 dolarech za barel. Proč je cena ropy významná, není to jenom kvůli dopravě, ale samozřejmě kvůli tomu, že ropné deriváty obklopují celý náš svět, počínají s hnojivy, počínají masty a samozřejmě ropa slouží do značné míry jako takzvaný price center, to znamená, že je to cenový signál pro ostatní privátní komunity a to často včetně zmínil jsem původně. Když se podíváme dál, tak tady máme trochu vysvětlení toho, proč ta cena je nahoru, jakým způsobem na to velmi dramaticky reagovaly Spojené státy, respektive Barinová administrativa. Ropný kartel OPEC a formát OPEC Plus se dohodli na tom, že od listopadu sníží těžbu ropy o 2 miliony barelů za den. Tady vidíte vlastně ty jednotlivé členy, to znamená, kolik těží a o kolik tu těžbu ropy sníží. Je to významné hlavně tady z toho důvodu, že samozřejmě to snížení těžby 2 miliony barelů za den, což jsou asi 2% světové poptávky, by se mělo odrazit ve zvýšení ceny. To, co se hodně udělalo, řekněme, z hlediska geopolitického, je samozřejmě i na téma OPEC, kde je dominantem Saúdská Arábie. Už tady padlo pár řadých slov ohledně Saudi Aramco, což je největší ropná firma na světě. A zároveň v tom formátu OPEC Plus, to znamená spolupracující, je Ruská federace, což jsou vlastně dva ze tří největších těžařů ropy na světě, tím třetím jsou Spojené státy. Tato dohoda je mezi tím docela i zajímavá z toho důvodu, když se někdy hovořilo o tom, že by třeba ruská ropa byla úplně, nevím jak teda, ale dávna mimo trh a samozřejmě ta současná ekonomická situace absolutně umožňuje, aby z toho trhu vypadlo nějaký 7-8 milionů barelů za den. Tady je potřeba si tedy uvědomit, že kartel OPEC a OPEC Plus udělal zásadní bezprecedentní rozhodnutí, které bylo mimo jiné ekonomicky motivováno posilujícím dolarem a hrozbami recese, hlavně tedy v Evropské unii, a proto tady byla takovýmto významným způsobem snížena těžba. A to navzdory teda značnému tlaku, který vykonávaly Spojené státy, aby tento krok OPEC a OPEC Plus nedělal. Je logické, že pokud skutečně dojde k navyšování cen ropy, to znamená 100 dolarů za barel a výše, tak to bude mít další proinflační dopady, a to teda již v ekonomikách, které zažívají často rekordní míru inflace. Ropa samozřejmě není tak intenzivně diskutované téma, a to hlavně proto, že je považována za zdroj, který sice ta nabídka je tak říkajíc těsný, to znamená, že poptávka je tak pokryta nabídkou. Nicméně o ropě se diskutuje mnohem méně, protože z hlediska infrastruktury je to podstatně snažší na řízení než tepelný plyn, ale myslím si, že zase tak snadné, jak se to prezentuje, to mění, to znamená i v případě embarka, případného cenových stropů na ruskou ropu, lze očekávat další nárůst cen ropy v tom světovém benchmarku Brentu. Pojďme se nyní podívat na zemní plyn, protože to je téma, které se nám tady objevuje vlastně od začátku toho semináře. Tak zase, když se na to podíváme globálně, co vidíme v těch posledních zhruba 10 letech, vidíme dva trendy, nárůst potřeby, nárůst produkce a nárůst významu spalovaného zemního plynu. Když se podíváme na ten nárůst potřeby, tak v různých zemích měl různé motivy. Ve Spojených státech to bylo dáno zejména tím, že Spojené státy díky technologii, když se dřevěce a frakování, byly schopné rekordním způsobem navýšit svoji těžbu, což je přineslo další ekonomický prospěch a také změnilo do určité míry pozici závislosti na dovozu jak ropy, tak zemního plynu.
v některých případech ten nárůst potřeby, zejména učiny nás, samozřejmě dynamickým ekonomickým růstem, ale také podobně jako v Evropské unii, vnímání toho, že zemní plyn je ideální flexibilní stabilizátor toho energetického mixu. To, co už tady zasnělo, to na chvíli, kdy ztrácím stále více na obnovitelné zdroje, tak logicky tam musí být něco, co mi celkovou soustavu stabilizuje a ten zemní plyn má z toho hlediska obrovské množství výhod. V posledních 10 letech jsme také pozorovali významný nárůst produkce, zejména u dvou zemí, Spojené státy už jsem zmínila. Tam to bylo dokonce v té míře, že řada uhelných elektráren přešla vlastně na plyn. No a v případě Ruské federace rovněž významný nárůst produkce, jak si ukážeme za chvilku, tak také významný nárůst investic do té celkové infrastruktury. A posledním základním trendem je nárůst významu zkapalněného zemního plynu, který byl vidíme dříve samozřejmě důležitý pro země, které prostě z hlediska své geografické polohy nemohou dost dobře odebírat konvenční plyn, to znamená Japonsko nebo Jižní Korea. Ale ten nárůst LNG samozřejmě vedl i k zájmu o budování té poměrně dost drahé energetické infrastruktury a vlastně vedl k určitému propojování na tom trhu, který měl dříve do značné míry regionální charakter. Na rozdíl od toho ropného trhu, který je z hlediska dopravy přece jenom ty tankery a doprava ropovody je podstatně snažší. Koho máme na tom trhu zemního plynu, od koho bychom mohli čekat nějaké dodávky za nějakých podmínek? Pojďme se podívat dál. Tak, koho tam máme? Máme tam tedy ty Spojené státy, jako je rozvoj teda zejména díky frakování. Potom tam máme Ruskou federaci, která má větší rezervy zemního plynu na světě. To znamená, má větší rezervy toho, co je ještě vytěženo, tak říkajíc podzemí. Jinak ty rezervy a jejich velikost je možné se podívat v podobném materiálu Business Discovery View, který vlastně uvádí každý rok to, jakým způsobem země produkují, kolik spotřebovávají a podobně. Velmi významnou zemí je také Irán, který ovšem prozatím není schopen hrát důležitější roli na tom globálním trhu. Nicméně má obrovské rezervy, jsou vlastně druhé po Ruské federaci a tím pádem ten potenciál pro rozvoj tady těžby zemního plynu je obrovský, přestože my samozřejmě Irán máme spíš zjatý s těžbou ropy. No a pak tady máme dvě velmoci v tom zkapalňování, velmi dlouho to byl Katar a v posledních letech je to rostoucí pozice Austrálie, která velmi intenzivně investovala do budování té vývozní infrastruktury. Tak, pojďme se podívat na tu produkci z hlediska procent. Tady máme, to znamená, tady vidíme ty hlavní země, o kterých můžeme diskutovat, když se prostě bavíme jako o tom, odkud vzít ten zemní plyn. Tak samozřejmě tam jsou Spojené státy, tam nicméně musíme pamatovat, tak že Spojené státy jsou zároveň i největší spotřebitel, to znamená, ta spotřeba je hodně velká. Vidíme tam Rusko, vidíme Irán, vidíme tam Čínu, která zcela vlastně zemní plyn, ale samozřejmě čistý losce, to znamená, tam maličký Katar, který je tedy ale dlouhodobě velmocí v zemní plynu. Tak tady máme znovu takové ty základní aktéry, ale teď se můžeme podívat na to, co se nám vlastně přihodilo globálně za to na tom trhu s zemním plynem, jaké to má konsekvence. Tak, jaké to máme problémy? V tuto chvíli je Evropská unie takzvaným prémiovým trhem, to znamená je trhem, který se snaží sehnat zemní plyn všude, kde to jde, a často ho získává tak, že vlastně přepácí jiné trhy. Jo? Na prémiový trh, kam směřuje, který je to zboží za nejvyšší možnou cenu. Jaká jsou tedy zásadní omezení, pokud tedy bereme za pevnou minci tu politiku, která vlastně směřuje k odpojení se od Ruské federace v oblasti plynu.
Tak první, nemáme globálně dost velký počet tankerů na LNG. Na rozdíl od běžných tankerů a na tankery na LNG jsou samozřejmě velmi speciální, jejich výroba je taky velmi specializovaná, dominance, loděnici je vyšší Koreji a samozřejmě ty tankery jsou dost drahé. V současné době platí, že chtělá většina té flotily LNG je samozřejmě vázána na dlouhodobé kontrakty. To znamená, ta cena na spotovém trhu se následně zase šponuje nahoru. Já jsem tady našla příklady až za čárter vlastně za 500 tisíc, půl milionu dolarů za den. Asi zrovna nějaké levnější, ale jsme každopádně v řádu mezi 300 tisíci dolarů až půl milionem za den. To samozřejmě zase musí někdo zaplatit. Ty investice do té základní infrastruktury, to znamená do těch terminálů, do té návazné infrastruktury trvají roky a zase samozřejmě mají své náklady, což nutně se musí odrazit na tom, kdo je zaplatí, nebo jaká bude konkurenceschopnost těch regionů, které vlastně vsadí na bezpečnostní diverzifikační důvodů na budování právě této infrastruktury. Když se podíváme na to budování, tak zjistíme, že skutečně Spojené státy v posledních letech masivně investovaly do zkapalňování zemního plynu pro vývoz. Nicméně ty kapacity nejsou takové, aby mohly plně a možná vůbec rychle nahradit konvenční plyn z Ruské federace. Když se podívám na Rusko, tak po posledních letech samozřejmě velmi investovalo do budování infrastruktury územního plynu a je to jenom ten často spojovaný Nord Stream 1 a Nord Stream 2. Ale zapomíná se na to, že vlastně velká část těch infrastrukturních investic nesměřovala na obsluhu evropského trhu, ale naopak spíše těch východních částí, samozřejmě asi to by na Lučiny, ale nejen. To znamená, že to otázka síly Sibiře, když se podíváme na plynovou a u těch zkapalňovacích stanic je to samozřejmě Sachalin 1, Sachalin 2, Jamal 1, Jamal 2, přičemž teda Sachalin například obsluhuje Polsko. Jak už tady také bylo uvedeno, tak při té zoufalé honbě zajistit si nějaký přístup k zemnímu plynu jako k dobrému stabilizujícímu zdroji se podnikají nálety na řadu zemí, které prostě nějak disponují tím zemním plynem. A k úpodivu od nich všech slyšíme to též, to znamená, že budou požadovat dlouhodobý kontrakt. Myslím, že z jejich strany se nejedná ani o vydírání nebo o něco takového, ale prostě o realizaci prostého faktu. Investice do rozvoje těch polí je velmi dlouhodobá, velmi nákladná. To znamená, pokud budete hovořit o Kataru, o velmoci LNG, tak tam bude platit, že rozvoj těch polí, které případně přicházely v úvahu pro zásobování Evropské unie, jsme zhruba v horizontu 5 až 7 let. A hovoříme o investici okolo 40 miliard dolarů, že je logické, že v takovém případě asi Katar nepřistoupí na podmínky typu možná od vás na roky budeme brát, pak se obstaráme nějak jinak, ale logicky bude chtít dlouhodobý kontrakt. Jsme zase u toho, co už tady opakovaně zaznělo, energetika je prostě odvětví, kde se jako neuvažuje spotově, ale skutečně v rámci dlouhodobých stavů trvajících dekády. A ve chvíli, kdy je preferován spotový trh, tak je potřeba se vždycky ptát samozřejmě, proč to tak je, neboli pro koho spíše to tak je. To znamená, když shrnu tu situaci z oblasti zemního plynu, tak samozřejmě budování infrastruktury chvíli trvá a je poměrně dosti drahé. Základním limitem je to, že nemáme ani dost tankerů, abychom dokázali obsloužit potřeby Evropské unie a samozřejmě nepočítám, tak prostě my nemáme dost toho zkapalněného zemního plynu. Prostě v tom množství, abychom mohli nahradit to, co proudilo z Ruské federace, ten zemní plyn globální za to vůbec neexistuje. Ve smyslu LNG politika, ano. Jinak samozřejmě platí to, že ty rezervy zemního plynu jsou poměrně rozsáhlé a často nevyužívané, což je právě případ toho Iránu, ale zase prostě hovoříme o nějakých střednědobých horizontech a hovoříme o investicích ve výši 10 miliard dolarů. Zase potřebujeme čas, jo, což je právě to, co v současné době asi moc nemáme. Tak. A teď jsem ještě zařadila
jeden slide, a sice ten, který se právě týká té restrukturalizace. Já totiž o Green Dealu nebo o politikách, které jsou navázány na tento koncept, většinou uvažují v rámci toho, že se jedná o restrukturalizaci ekonomiky, která má tedy vést k tomu, že bude jiný způsob výroby, jiný způsob spotřeby. Řekněme si zcela na rovinu, že ta původní idea tím samozřejmě je, že energie bude drahá. Jo, která to nedrhá moc, samozřejmě, čím se si nepočítal. Ale že tam je ten prvek toho cenového impulzu, a to jak pro firmy, tak pro domácnosti, je naprosto jednoznačné, na začátku tomu tak bylo. A ten problém, jak říkám, je především to, že ta cena je vnímána určitě vysoká a že to tempo je tedy asi vyšší, než vůdci téhle politiky očekávali. Jedním z těch dopadů kromě tlaků na rozpočty zemí pro všelijaké různé pomoci je samozřejmě také tlak na ty firmy, které jsou energeticky náročné, některé z nich přerušují výrobu a čekají, jestli se něco nestane. Dobahnojiv, ale samozřejmě některé provozy už plánují nebo jsou v procesu odchodu z Evropské unie a přesídlení se do jiných oblastí, kde ta energie je podstatně levnější, což je zejména ta oblast jižní, jihovýchodní a východní Asie. Hodně se hovoří o Číně, ale já už tady zmínila například Indonésii, která zůstává tak trošku stranou zájmu. Tak, když se podívám na tu zelenou tranzici, a to je celá neutrální, musím, tak řekněme, že potřebujeme několik základních prvků. Rozhodně to není o tom, že bychom nic nevyráběli, nic nespotřebovávali a vrátili se na strom a pojídali ořechy. Jo, to znamená, je to o tom, že se vyrábí něco jiného, nějak jiná, případně i pro jiný trh. Každopádně nám pořád potřebujete nějaké primární komodity a jenom to může ten odklon od fosilních paliv bude znamenat příklon nějakým jiným komoditám. Takže jsem si položila otázku, které jsou ty klíčové, kde je najdeme a jestli náhodou celý ten koncept nevytváří ty závislosti někde jinde. Tak, začneme mědí. Měď je naprosto zásadní průmyslový kov v Číně, ale ve chvíli, kdy uvažujeme o zvýšeném podílu obnovitelných zdrojů, zejména elektriky a o elektromobilitě, tak se skutečně bez mědi neobejdeme. Když se podívám na některé analýzy týkající se právě té zelené tranzice obecně, tak zjistíme, že se říká, že měď je nová ropa. To znamená, že skutečně na mědi to všechno stojí a padá. Tak, jak asi tušíte, tak Evropská unie disponuje nějak obrovskými nalezišti mědi, možná trošku významnější v Polsku, ale celkově by samozřejmě zde byla závislá na dovozu. Můžeme zmiňovat třeba Chile nebo Peru a další země, které mají významné rezervy mědi. Nicméně, to, co víme už dneska, je, že pokud by se realizovaly tyto plány ve smyslu posílení elektromobility, posílení budování větrné energie, tak prostě ty kapacity mění nám nestačí. Pokud si čteme dohromady poptávku Evropské unie, Spojených států a částečně Číny, tak tady na tom grafu vidíte, máme zásadní deficit kapacity mědi pro budování nějaké nové kolonky. Zase jsme u toho času, to znamená, ta časová poptávka se nekryje vůbec s současnou kapacitou ložisek a s dalšími technickými omezeními, které jsou s tím zpěty. Kromě toho je potřeba dodat, že tam něco samozřejmě nějak zpracovává, asi vás nepřekvapím, že třetina těch kapacit na zpracování není v Číně. Tak, pak tu máme hliník. Tentokrát se nám neostěhoval hluboce, ale u hliníku je samozřejmě o to, že opět se jedná o naprosto zásadní součást, pokud uvažujeme o nějaké restrukturalizaci ekonomiky. Zároveň také platí, že výroba hliníku je velmi špinavá a velmi energeticky náročná. Vidíme tedy, že jak jsem avizovala, ta výroba hliníku se nám přesouvá, třeba do té Indonésie nebo do jiných zemí, jihovýchodní Asie. Nicméně platí, že drtivá většina, 60% výrobních kapacit na výrobu hliníku je opět v Číně. Tedy, jestliže potřebují hliník pro novou, zelenější ekonomiku a zároveň mám tak drahé energie, že si ho nedokážu vyrobit na svém území, respektive jsem nekonkurenceschopný, tak si pak na to otázku, jaké nové závislosti to vytváří.
No a nakonec samozřejmě fakt, který je poměrně známý, ale považovala jsem ho za nutné zmínit. U těch obnovitelných zdrojů se někdy také hovoří o podpoře výstavby solárních panelů. My víme, že od nás to bylo takové specifické konsekvence v České republice s dosti značným nepoměrem mezi dotováním tohoto zdroje a mezi tím, jaký to mělo, jaký to má přínos. Nicméně tak platí, že o 85% kapacity výroby solárních panelů je opět, kdyby to řekl, určitě. Takže když to sečteme dohromady, situace na rovném trhu je napětá především díky pokračující spolupráci mezi OPEC a OPEC+, to znamená mezi hlavními dominanty Saúdskou Arábií a Ruskou federací. Navzdory tomu je podstatně snazší vymyslet nějaké alternativní řešení v případě navýšení ceny ropy, v případě embarga na Ruskou ropu, protože nikoliv světová ekonomika při absenci 7-8 milionů barelů za den prostě skolabuje, nelze. U zemního plynu máme problém, který se netýká pouze vysokých nákladů, ale celkově za to ve střednědobém horizontu nemáme globálně za to dostatečné kapacity LNG, to znamená ten zkapalnění zemní plyn, prostě ty bychom potřebovali pro plnou náhradu pro většinu plynu z Ruské federace, prostě neexistuje. Tím neříkám, že nikdy existovat nebude, ale potřeba na to mít dlouhodobé investice, velmi silně investovat do terminálu a do pořízení celé flotily LNG, což se pohybujeme samozřejmě v částkách 100 miliard euro. A zase musí někdo zaplatit, to znamená, dostáváme se opět do velmi významného tlaku na omezenou konkurenceschopnost už nejenom České republiky, ale Evropské unie jako celku, a to zejména vůči centrům, které mohou využívat levnější energetické zdroje, což je samozřejmě Čína, ale třeba také Indie nebo už zmiňovaná Indonésie. A bod číslo 3. Každá restrukturalizace ekonomiky v případě Evropské unie, která prostě sama o sobě je regionem, který je chudý surovinově, znamená, že se objeví závislost nějakým jiným směrem. To znamená, ta otázka je spíš nějaké diverzifikace, ale já si chci říct, že ten klíčový termín je otázka udržení produkčních kapacit na území Evropské unie. Neboli je dobré vědět, co dělá jedna ruka, co dělá jedna druhá. Protože jinak to samozřejmě vede k politice, která je zcela kontraproduktivní a která vyústí nejenom sociální a ekonomické postavení Evropské unie, ale také k politice deindustrializace. Před kterou bych varovala zejména vážně, a to nejenom protože Česká republika je zemí s velmi silnou průmyslovou tradicí, ale ono má to prostě následně tu ekonomiku například se rozjede. Když se podíváme na Spojené státy, to je prostě země, která se velmi silně deindustrializovala, má to bohužel velmi negativní dopady na sociální kohezi společnosti, má to negativní dopady na růstní chudoby, vývoj mest a další ukazatele, které by se mohly teda bohužel přenést i v Evropské unii. Tak, to je pro mě. Děkuji za pozornost. Thank you.